Video Máchal nabízí digitalizaci videokazet VHS, VHS-C, SVHS-C, Video 8, HI 8, Digital 8, DV a Mini DV, a to na DVD disk a USB flash disk, a to pro uchování vašich vzpomínek. Nad postřehy občanů. Milí přátelé, vítejte v Milevsku, vítejte u Pytláku, vítejte u 150. dílu našeho pořadu Nad postřehy občanů. Přemýšleli jsme, jestli to jubileum neoslavit u nás v kanceláři, jenomže ono v Milevsku na náměstí je v pondělí 24. června velký hluk. Asfaltují nám tam tu cestu od náměstí k městské policii, což je skvělá zpráva. Jenže ten hluk nás trošku rušil. Ale na druhou stranu ta vůně asfaltu je taková příjemná. No, jak pro někoho. Někomu asfalt voní, někomu nevoní. To je jako s naším pořadem. Někomu voní, někomu nevoní, někomu mám pocit v poslední době přímo leží v žaludku. Jednoduchá rada, ať se na něj nedívá. Ale pro všechny z vás, kteří ho sledujete, přeju krásný den, krásný týden z Milevska. Minule jsem vám slíbil, že vám pustíme druhou část videa z toho našeho krásného setkání Milevsko sobě. My jsme minule o tom mluvili, nechci to nějak přehánět. Podívejte se na hezká videa z minulého týdne. Povedlo se nám to, jsem za to moc rád. V novém zpravodaji, který vyjde na konci měsíce, o tom bude psát Dům kultury, což je dobře, bude tam poděkování, které bychom v našem pořadu nestihli. Já mám ještě jedno upozornění, důležité. Z celého toho programu, z celé té akce zbyla jediná relikvie. Na náměstí přímo uprostřed najdete krásnou výstavu Milevského muzea Pohlednice Milevska z minulosti. Tak to bych vám doporučoval, tam se přijďte podívat. Bude tam až do září, takže nezapomeňte. A tímto bych se rozloučil s tímto ročníkem akce Milevsko sobě. Už teď se těším, že možná příští rok zase něco vymyslíme. Jaký byl minulý týden v Milevsku? Velmi zajímavý. Velmi zajímavý, asi nejzajímavější byla středa. To byl den plný vzrušení, napětí, nečekaných událostí. Začali jsme ošklivě, protože už takovým prvním signálem, že ten den nebude jednoduchý, byla dokonce dvojitá havárie vodovodního řadu v Nádražní ulici. Tak toto ještě nebylo, aby na 200 metrech se nám praskla trubka. Tak to bylo velmi nepříjemné, protože netekla voda samozřejmě v ulici Nádražní Komenského, pod stadionem Karlova. No, na druhou stranu Čevak dělal, co mohl a už po 15. hodině odpoledne to bylo opravené. Ale byl to takový nepříjemný signál. No a podvečer se konalo zastupitelstvo, které mělo poměrně pohodový průběh, ale musím vám říct, že na konci to nebylo dobré. Mám na tom určitou vinu, mrzí mě to, ale setkali jsme se tam s panem radním Kupcem v názoru na to, jak probíhá jednání s premonstráty ohledně nějakého majetku, který my si pronajímáme. A já jsem tentokrát neudržel úplný klid, protože radní města Milevska by měl být připraven na takové jednání, má k dispozici naprosto všechny informace o všem, co tady děláme. A tohle to mi přišlo trošičku nefér, taková to byla malinko komedie. No, ale z mé strany to nebylo úplně dobré. My si to ještě musíme na radě, tohleto špinavé prádlo, pořádně proprat a projednat, aby se to neopakovalo. Ale jednalo se tam o nájem Milevského muzea, tak k tomu vám řeknu, kdyby se na tom zastupitelstvu zeptal kdokoliv jiný, dostal by odpověď. Pan Kupec ji nedostal, asi v tomto duchu. Město Milevsko už se leta pronajímá muzeum na druhém nádvoří Milevského kláštera od královské kanonie premonstrátu na Strhově. Platíme za to 210 tisíc ročně a rozloha toho muzea je 917,5 metrů čtverečních. 917,5 metrů. To je 12 velkých bytů. A když to spočítáte, tak my měsíčně za to platíme zhruba 18 tisíc korun. To je tak asi jako za jeden velký byt. A to samozřejmě je otázkou, jestli je v pořádku nebo ne. Asi úplně ne. Takže my platíme 210 tisíc. Udělali jsme si odhad, odborný odhad. Cena metru čtverečního v tomto prostoru je
k dnešnímu dni 41,60. Když to spočítáte, krát počet metrů, krát počet měsíců, je to zhruba 459 tisíc ročně. Platíme 210. Je to správně? Pro město určitě je to lichotivé, ale úplně správně to není. A Královská kanonie si přeje od roku 2026, abychom platili 45 korun na metr čtvereční. Je to cena k jednání, tak o tom jednáme. Ale jednat o tom tak, že se to napřepíše v novinách, probírá v zastupitelstvu, to myslím, že není korektní ani vůči nám, pak to jednání není úplně jednoduché, tak i vůči Královské kanonii. Tak to jenom o tom muzeu, bylo to velmi nepříjemné a musíme udělat všechno pro to, aby se to neopakovalo. Naštěstí zastupitelstvem ta naše středa nekončila a večer se konalo u Kamenáče krásné představení s Lacem Déči a jeho kapelou Celula New York. No, to bylo něco. Bohužel člověk neměl už moc chuť tam chodit, ale bylo to vynikající. Už jenom to, že Laco Déči ve svých 86 letech takhle hraje a je ochoten hrát i v Mlesku, to bylo super, takže gratuluji za to, že přišli jak Laco Déči, tak i diváci. Výborné ukončení té středy. Naštěstí po středě přišel čtvrtek a ten už byl o poznání veselější, protože na Mlesské radnici v Obřadní síni se konalo krásné setkání, vítání občánků. Paní zastupitelka Jarošová tam přivítala 13 nových občánků města Milevska. Dostali k tomu rodný list Jihočecha, kytičku, 7 000 korun, kterou dělíme. Město přispívá 3,5 a kraj 3,5, což je dobré. O kulturní program se postarali žáci mateřské školy Sluníčko. No, co vám mám povídat? Krásné a povedené setkání. Mnohým organizacím, které se v Milevsku zabývají sportováním, kulturou, končí s koncem školního roku také sportovní sezóna. To samé potkalo EFK Dance Family, kteří tu velice úspěšnou sezónu ukončili 22.6. v sobotu v podvečer na hlavním sále Domu kultury. Krásnou akcí, kterou nazvali Atletes. Vystoupili všichni z EFK, bylo to vynikající a myslím si, že diváci, kteří beznadějně vyprodali hlediště, měli na co koukat. Tak, to jsme zhodnotili to, co bylo, co nás čeká tento týden. Z investic, už jsem to naznačil na začátku, pondělí 24. června už se začalo asfaltovat na silnici mezi náměstím městskou policií. Práce postupují rychle, já si myslím, že až budete se dívat na náš pořad, možná už bude hotovo, což je super. Pokud jde o Sokolovskou ulici, tam teď probíhají přípravné práce na asfaltování celé té ulice, dolní části, takže mám zprávu pro všechny obyvatele, kteří tam bydlíte. Po dobu této finální úpravy komunikace tam nebude umožněn vjezd ani výjezd. Tak pozor na to, ale já si myslím, že to půjde rychle, takže i Sokolovská ulice by měla být v nejbližších dnech zaasfaltovaná. Bude to pro nás a pro ty, co tam bydlí, velké vysvobození. No a co nás čeká z kultury? Končí školní rok, takže 25. na radnici bude další ročník soutěže Učeň roku. Těšíme se na to. No a v pátek předáváme vysvědčení deváťákům první základní školy i druhé základní školy. Takže nás čeká spoustu krásných starostí. 24. zasedá rada, příště vás budu informovat, protože bude asi velmi zajímavá. No a co je nepříjemného, já už jsem se tady vytahoval, že jsme našli nového strážníka městské policie. Bohužel to nevyšlo, nenastoupí nám, takže výběrové řízení začne zase znova. Od začátku, pokud máte chuť pracovat ve službách městské policie Milevsko, budete vítáni do výběrového řízení. Dámy a pánové, 150. díl našeho pořadu Nad postřehy občanů končí. Chci vám poděkovat za velkou přízeň, je to pro nás hodně podstatné. Přeji vám krásné léto, krásné dovolené, krásné prázdniny. Jak budeme natáčet? Natočíme ještě příští týden jeden díl a pak se bude natáčet ob týden. Ty jednotlivé díly budou krátké, jenom takové, abyste věděli, co se v Milevsku děje. I vy, co tam žijete, v tom našem Milevsku, i vy, kteří to sledujete zpovzdálí, protože máte Milevsko rádi. Mějte se hezky a za týden se na všechny z vás budeme těšit. Na viděnou. Poslední vítání nových milevských občánků proběhlo ve čtvrtek 20. června a jako vždy přitom paní zastupitelce Jarošové pomáhali děti z mateřské školy Sluníčko, a to Honzík Silvestr, Adáme Kroužek a Verunka Kotalíková. Vítáme tě, broušku malý, do života mezi nás. Teď tě čeká život celý, život a s ním tolik krás.
krátkým kulturním programem jsme zahájili dnešní slavnostní obřad vítání vašich nejmenších do života. Vážení rodiče, milí hosté, není radostnějšího okamžiku v rodině, než je přivítání jejího nového člena. Proto se scházíme i dnes společně oslavit příchod nových občánků našeho města. Jménem Městského úřadu v Milevsku vítám vás i vaše blízké obřadní síni naší radnice, kam jste přišli nejen k slavnostnímu vítání do života, ale také k zápisu do pamětní knihy města. Přáli bychom si, vážení rodiče, aby vám bylo dobře v přítomnosti těch, kteří vítají vaše dítko s upřímnou radostí, láskou a připravenou chtičkou pitu. Paní zastupitelko, dovolte mi, abych vám představila děti, které jsou dnes na uvítání do života přítomny. Nela Válová, Eliška Prokopová, Sára Bauráková, Emma Šinková, Sára Musíková a Liliana Hubáčková, Mateo Dilpan, Natálie Kamerátová, Julius Kováč, František Nerad, Antonie Debrová, Vojtěch Lachomí a Adriana Sajtrtová. Vážení rodiče, maminky, tatínkové, milí hosté, i já vás vítám v obřadní síni Milevské radnice. Sešli jsme se, abychom přivítali vaše děťátka, ten největší životní dar, který jste mohli dostat. My všichni si tady přejeme, aby pro vás dnešních slavnostních chvíle byly i krásným zážitkem. V životě někdy přichází chvíle, kdy se dějí zázraky. A vy jste takovou chvíli prožili při narození vašeho děťátka. V té chvíli, kdy jste poprvé drželi v náručí své milované dítě, jste jistě vnímali pocity rodičů šťastných a hrdých zároveň. Přeji vám, abyste krásné rodičovské city mohli intenzivně prožívat celý další život. Laco Deci, legendární trumpetista, žijící již mnoho let v USA, koncertoval se svojí kapelou Cellula ve čtvrtek 20. června v milevském Music Art pubu Kamenáč. A Martin Himmel i přes velkou tlačenici v klubové zahradě pro nás něco natočil.
Tak vám to řeknu teda, no. Když ona potkala Vajca někde a říkala, řekni tomu tvojemu tátu, ať takhle o mě nemluví. A říkala, já tě nepomlouvám, to je pravda. To bylo, my jsme hráli ve Velké Lucerně s tím rozhlasovým Big Bandem a Bohdalová tam taky dělala scénku, ale dělala sama tu scénku na podiu a my jsme zatím čekali zádu v šatně. A takhle jsme se střídali po každé. A když my jsme odcházeli na to podium, tak najednou tam místně přinesli nějaké pohoštění, nějakých 5 flašek vína pro kapelu, 4 kartony cigaret a takovou a krabicu zákusku. No a když jsme se vrátili, už to tam nebylo. To bylo v zimě, to pamatuju, protože tam byla i kozačky, tam se převlíkala vzadu. A dědek, který jsem saxofonista, hned říkal, potom, když ta Bohdalová přišla, jako říkal, Jižino, kde to je, člověče, tady tyhle ty věci, to tady všecko zmizlo, to já nevím, tady je průchod, jak tady chodí kde kdo, tady chodí vojáci, kde kdo. No a samozřejmě skončilo tak, že šla na scénu a dětek otevřel kabelku, tam to měla krásně srovnaný. Tak to vybral ven, cigarety se vyvolily, víno se vychlastalo a ty zákusky je naspal do kozaček. Teď to skončilo, začala oblíkat a najednou bylo čvrk jedna, čvrk dvě. Teď by svině, co jste mi to provedli, by dobytkové. A dětek říkal, to mi ne, to ti vojáci. Soutěžícího. 3, 2, 1, hop! Tady je vidět, že Trvíček ovládá už velmi dobře. Pojď, hop! Připravený. 3, 2, 1, hop! Každý hudební skladatel nebo textař má nějakou svoji úplně nejoblíbenější skladbu. Nějaká, která se mu nejvíc povedla, a nebo kterou má nejvíc rád. Platí to i u tebe. Máš nějakou pohádku, o které můžeš říct, to je moje nejoblíbenější? Dalo by se tak říct. Mám v podstatě 3 oblíbené pohádky. 2 jsou tady z Milevska, z divadelka Loutkového. Tam mi napadlo, když jsem se tam byl poprvé podívat. Ale úplně nejoblíbenější je o bílé moudré sově, která se jmenuje Markéta. A tak teda nevím, my tady máme místostarostku Markétu a nevím, jestli tam je nějaká souvislost.
Tady bavíme o tom, že Milevsko má pohádku. Dnes nám tuto pohádku bude vyprávět slečna Kačenka Staňková. To je tady ta slečna, zatrskáme jim, co říkáte. Já nemůžu, já jsem potěškán. Tak, Kačenka Staňková. A máme tady ještě vedle sebe oranžový mikrofon. Já si myslím, že tomu chybí, co to si děje, kytara, a někdo, kdo na ní brilantně hraje a doprovází se ještě brilantnějším slovem. Dovolte, abych v Milevsku přivítal, nevím po jaké době, pana doktora, zpívajícího právníka Ivo Jahelku. Pane doktore, vítejte v Milevsku. Ale on je také ministr pohádkové spravedlnosti, pohádkového království České pohádkové akademie a autor pohádkové hymny. Tak je vám jasné, proč tady máme pana Jahelku, já jsem za to moc rád, že i taková osobnost přišla podpořit naše Milevsko sobě. Tak co? Já si myslím, že jsem se napovídal už dost, co říkáte? Jo, kdo to bude odpočítávat? Pačenko, začneš ty, tak hodně štěstí. Okolí jednoho městečka v jižních Čechách rostla odedávna lupina. Abyste rozuměli, to je taková květina, kterou najdete převážně na loukách. A takových luk tam bylo požehnaně. A že ji tu nechali lidé v klidu růst, dala jim malý dárek. Vábila je k sobě sladkou vůní. A když se jí dotkli, začali být milí a přátelští. Ono městečko nemělo žádné jméno, což trápilo i starostu. Mladého mlynáře Jakuba. Nakonec na to ale kápu, že to byli lidé milí, městečko pojmenovali Milevsko. Tak Kačko, to je celá pohádka minutová o Milevsku. Tak děkujeme pěkně, Kačka to krásně přečetla. Děkujeme ti ještě jednou, Kačko, krásný to bylo. Takže hymna pohádkového království. Jdete peklo sluhý dračí, nikdo se tu nemračí, a jen v tomto nevězí, že dobro nad zlem vítězí. A jen v tomto nevězí, že dobro nad zlem vítězí. Čáry máry veselé, čerti, můzy, anděle, král o
plývá moudrostí, pohádkovém království. Král plývá moudrostí, pohádkovém království. Sláva králi, králi sláva, podle práva králi čest. Sláva králi, králi sláva, podle práva, tak to jest, tak to jest, tak to jest, tak to jest. Tak to je hymna Pohádkového království. Děkuji. Run, boy, run.
Milí Jihočeši a Melevští, já děkuju za pozvání. Já jsem byl teď vlastně v Českých Budějovicích na Dní otevřených dveří v našem dopravním podniku. Výborná akce a velmi rád jsem přijal tohle pozvání, protože v Milevsku letos už jsem byl mockrát. To město, kde se mimochodem toho dost děje, staví a baví mě sem jezdit, takže jsem moc rád. A když jsem slyšel, že tady se budete takhle bavit na náměstí ještě se svými vlastními vystupujícími, tak jsem určitě rád, že jsem tady. A akorát se omlouvám, nestihli jsme tu cestu a 2 minuty jsme měli zpoždění. Já prostě tvrdím, že žijeme v nejkrásnějším kraji v České republice a hodně bude záležet na nás, jaký ten kraj bude. Nenechme si to kazit. Jihočeští je úžasný fenomén, žijeme v nádherném kraji a udělejme si to tak, ať se nám tady žije pořád hezky a já věřím, že vám v Milevsku to půjde a my pokud tomu budeme umět z kraje pomáhat, tak to rádi budeme dělat. Takže děkuju za pozvání a užijte si dnešní slavnosti a celý den. Děkuju. Pane hejtmane, moc děkuju za návštěvu.
Yeah.
řekněte, udělala byste to i mě, takovýhle copánky pěkný? No jasně, abych zvládla všechno. Nevadí, že mám ty vlasy delší? Vůbec ne, to je akorát. Udělejte mi medaily, nebo co to děláte tady? Ocky, odznáčky. Jsme si ukazovali, ne? Říkali. Jenom to opět. Začneš, na Ačku začneš. Rovně, aby to bylo. Jdeš dozadu. A ti tam zůstane v tom. Jsi na Bčku dáš. Tím zobáčkem šikmo na, malinko šikmo nahoru. Lehce jenom, ale má čtu. Když tam ten prst je jenom položený, tak to se dělá. No? A musíš akorát, nesmíš ani moc, ani moc. Je to na holba. Ne, dolů. Třeba to vidí dolů a potřebuje střechu udělat na Thank you.
až přijde dlouhé a pár. Budu doufat, že mě jistě stáváš, že stále přesně, kde dávno mě se dáš. I kdyby v létě padal sníh, padlo slunce po obřích, ve starém křesle svět zůstal jako Poliklinika Milevsko nově provozuje ambulanci na Vlhkého Hnědan. Zabývá se léčbou pacientů s nehojícími se ranami za použití materiálu pro tzv. Vlhké hojení ran. Týká se nehojících se chronických ran, jako je diabetická noha, hojení bercových vředů, rozpad operační rány, proleženiny a úrazové defekty. Na převazech spolupracujeme se sestrami domácí péče, které pacienty navštěvují a ošetřují v domácím prostředí. Tato péče je plně hrazena ze zdravotního pojištění.
ambulance chirurgie Poliklinika Milevsko. Vždy středa od 8 do 11 hodin. Pro objednání volejte 382 503 239. A nezapomeňte, Poliklinika Milevsko je i vaše poliklinika. Máte cukrovku? Diabetická retinopatie je druhým nejčastějším důvodem slepoty. Pravidelné vyšetření ochrání váš zrak. Rychle, bezbolestně, zdarma. Vyšetření provádí diabetologická ordinace. Pro objednání volejte 382 503 222.